my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No jo, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad? Tedy v roce 2019. Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. Na video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. A ne, že bych se na to těšil. A mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, no, tak jo. Tak všichni víme, jak ta situace je složitá. My všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky. Jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, nebo jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, no vydá ho. Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Zdravím štíry, tedy zrozence od 23. listopadu do 4. prosince podle siderického inekválního zvěrokruhu. Pojďme se spolu podívat tedy na... na co? Pojďme se spolu podívat na vaši pouštní cestu listopadem. To je nějaký muž, který má úraz a zřejmě mu dají dlahu. Jo, je tu jako cítit, nebo sádru, než dlahu spíš, ale chodila mi, řekl jsem dlahu, ale je to jedno. Muž, který prochází nějakým úrazem, je to tady ale hodně jako akcentovaná, i taková bolest zvláštní s tím spojená, jako kdyby si někdo udělal jako mnohočetnou zlomeninu, nebo... a hraje tam roli možná pád, možná pád z výšky, je to takové celé jako ve vzduchu, jo. To je, jakože tady vidím někoho, kdo se snaží někam vylézt a odtamtud jako spadne dolů. A pozor, jako bylo to první varování, já jsem si to jen tak jako nacítil na začátku, pozor, aby to nebyl smrtelný úraz, jo. Takže to je informace, která má štíry trošičku jako zastavit v jejich jako dobrodružstvích, které jsou jako, já nechci říct jako nepodnikej dobrodružství, ale když teda někam lezeš, tak se aspoň jako jisti nebo se připoutej, jo, jakože rozhodně bych pod tímhle s tím nedělal žádný volný výstup jako bez jištění. Jo, nebo bez helmy, nebo bez... a i mi chodí, že lano se může v klidu jako rozvázat, tak proč nemít jako ještě jedno jištění navíc? No, tak to by bylo, co se týká toho prvního, co mi tady jako pinklo do nosu. Je vidět, že štíři jsou jako ve vztahu znudění a je tady vidět rozchod s partnerem. A taky je tu vidět, že štíři si chtějí jako dopřát jako nezávazného nebo nezávazného sexu. To, co tady ještě vidím, je, že si to dokážou štíři jako duchovně okecat.
Jakože to je v pořádku. Přičemž je zajímavý, že to spojení tam pořád jako ty štíři udržují, jo, s tím předešlým partnerem, s kterým se rozešli. A pořád o sobě jako dávají vědět a dokazují si tím jako svou sílu. Jakože ne sílu, že mají sílu nad tím partnerem, to ne, ale sami sobě vlastně jakože jsou dost silní na to, aby ustáli ten rozchod. Jako v pohodě. Si myslel, že jako mě to rozseká, že se s tebou rozejdu. Jo, tahle energie. A není mi v ní moc dobře, musím říct. Protože tady je vidět, jako, že štíři chtějí někoho podvést tímto způsobem. Jakože chtějí vytvořit energii, že jako předstírání, jako silné předstírání, že se jich něco nedotklo, že je něco nezasáhlo. A ta energie je tak silná, že je to jako kdyby jste spolkli olověnou krabičku se šperkama a dělali, že v žaludku vám právě přistála laskonka. I mi tam teď chodí jako otrava, pozor na otravu, jídlem. A chodí mi, že by štírům moc prospělo, kdyby se vyplakali. I mi chodí, jako aby štíři chodili na hřbitov povídat si se svými rodiči, když by to šlo, když by to bylo možné. Jako neříkám každý týden, ale jakože možná teď přišla chvíle se jít s nima o něčem poradit. To, co mi přijde zajímavý, je na těchto dvou kartách, protože tady jsou tři pospolu a tady jsou tři jako kdyby rozstřelený vesmírem. Dovyložím si na to kartičky. Až se mi teď chce jako plakat, no. Jako mně se chce plakat z toho, to je smutný příběh vlastně. Tady je, co se týká té lásky, že už tu vznikla velká vzdálenost, že tam je něco jako obchodního, proč jsem s tím druhým, kvůli nějaké výhodě, kterou mi to přináší. Ten rozchod tady je jako i rozvod, jakože tady je rozvod manželství, který přináší ale nějaké léčení a možnost vlastně se tomu druhému jako dvořit. A to je to, co tam pořád cítím, že se tam jako vracíte. Co se týká toho krále holí, tak on je jako obletovaný, opečovávaný, ale tak už je odstřihnutý, co znamená, že od toho opečování ho zřejmě odstřihnete. Jsou tady závazky, které máte, kvůli kterým potřebujete peníze a kvůli kterým potřebujete někoho mít vedle sebe, ale teď je tady jakoby samota. I když jsem s tím druhým, tak jsem vlastně na všechno jako sám a vlastně i finančně mi to chodí. Takže já se tam jako žena bych se to v tom necítil dobře, protože bych se cítil jako okradený, že vlastně já se o všechno starám, já všechno dotuju. A stejně tady ještě vyživuju jako partnera, jako mi to až skoro chodí, takový jako ukřivdění velký. Je tady hledání jako cesty, ale vidím tam toho muže spíš už jenom jako kamaráda. A to nové, jako co máte objevit, je, že se vám někdo může jako dvořit, může se vám dvořit dlouho a může te zahrnout do svého nadbíhání, jako tím mužem i to, že bude jako mít dobrou práci, která vás nějakým způsobem zajistí.
Je tady ale skutečně jako nějaký osudový jako podvod, který se týká práce, vztahu. Je možné, že tady je nějaký vztah skutečně jako promíchaný s prací a tady to nedělá jako dobrotu a něco se vám tam v tom vyjeví. A je tam cítit, jakože vy nakládáte obrovský úsilí na to něco postavit, jako, nebo postavit nebo vytrhnout v hřebě stoličku. A je tady chudoba, ale zároveň hledání nějaké cesty. A přijde mi, že jako to, co v tom listopadu se ozřejmí samo, se samo jako i vyčistí, že vlastně vy nemusíte tak úplně přemýšlet, co udělat, že vlastně ono k vyčištění dojde tak nebo tak. Že je to prostě daný osudem, že tam jde o to, aby tam byl čistý záměr a ten osud ho z vás vypáčí. Tři kroky, které máte podniknout a bez výmluv, jako co jako nutně musíte udělat. Stanov si jasné priority, takže tohle z toho. A představ si, že nosíš roucho, můžeš ho namalovat. Potřebujete hodně silnou duchovní ochranu, takže třeba i zasvěcení. Tři, tvůj život se zbouřil pro tvé nejvyšší dobro. To je to, co tu cítím, že to nejvyšší dobro je vlastně poslední kartou tohoto výkladu. Jo, to je to, že se to vlastně vytříbí samo a skrz nějakou hnilobnou jako situaci. Co se zakončí? No, ještě mi to chodí, že to mám promíchat, ještě to promíchám. Co se zakončí v listopadu? Uvolňovač emocí, no, něco se zakončí skrz uvolnění emocí. Nenasytnost a lakota, to je něco, co jsem tu cítil trošičku v těch kartách, jsem o tom hovořil. To taky odejde, jakoby ta určitá vypočítavost, že jsem s někým jenom pro něco. A vytříbí se vám cesta sama, vy zjistíte, co potřebujete a sami si dáte jako lék. Ale zakončí se to skrz nějaký velký výbuch. Tak, ještě vám vytáhnu špalíček, což představuje sekeru zaseknutou do špalku, která vaším úkolem je ten špalek rozseknout a k tomu vám pomůže to slovo naplnění. Co vám dá naplnění? Co vám přinese pocit naplnění? Naplnění je téma vašeho měsíce. Máte si nad tím přemýšlet a nějak to uskutečnit. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.